Dívej, Eli. Tak potáhni ho trošku k sobě. Tam! On letí dolů. On se chce dolů letět nějak. Jo, mami! Ne! Zamotaný? Jo. Tato ne, není. Je, už letí. Tam. Tam letí, no. Ta, není. Tato není. Už zas není? Jo. To je strašné. Už? Letí nahoru? Jo, není. On se někam schová vždycky. A jo, tam je, vidím ho, je. Letí. Není. Není. Mami, není.